ve výcvikovém kempu speciálních jednotek. Vojín speciálních jednotek se pokusil zavraždit důstojníka od intendantů. Se uplatňují vlastní nepsaná pravidla. Proč jste si chtěl dostat ze speciálního dílu? Vám se nelíbilo, že váš milenec má bojovat proti muži v pralese? Chceli byste vědět, jak z nich dělají zvířata? Muž v pralese. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.